Dobrý den. Podejte mi ruku, mladý muži. Vy nevidíte, že telefonuju? Podejte mi ruku, mladý muži. Je mi to jasné, vy jste na mladší. Podejte mi tu ruku. Vy jste trošku už moc stará na špásování. Ruku? To neumíte říct nic jiného. Vy nechcete znát svůj osud? A ještě věštkyně. Jakoby to nestačilo, ne, to si nechám ujít, děkuju. Neprozradím vám jen ty dobré věci, co vás potkají. Já říkám i ty špatné. Sejte si ty své povídačky pro větší naivky. Jemin. No to je, to není dobré. Ne, to není dobré. Můžete si vymyslet, co chcete, já vám žádné peníze nedám. Já peníze nepotřebuju. To není dobré. Vůbec. Skráplivla jste mi do dlaně svůj jed. To není dobré, to není dobré. Řekněte mi, co máte na srdci a tu ruku mi vraťte. Každou chvíli to musí být můj taxík. Vy máte krásný obličej. Oči. Tohle je moje předpověď. Od zítřejšího svítání podstoupíte 7 proměn. Díky tomu spatříte svůj život v jiném světle. Každý život je totiž jiný. Všechny mají svou cenu.